V posledních dnech se dějí v našem klubu zajímavé věci a tak se na ně stručně podívejme. A tým se přesunul na přírodní trávu do Rybitví a tam odehraje své sobotní utkání proti Ústí nad Orlicí. Výkop je v 10 hodin 15 minut. V areálu na Dolíčku vystřídala polorozpadlou boudu u hlavního vchodu nová montovaná buňka. Pamatujete na úterní povídání s Pavlem Sokolem, že ho slovenská Petržalka nechtěla? Tak je tady obrat o 180 stupňů. Soky už je zpátky v Bratislavě. Dobrá zpráva pro hráče A týmu, B týmu a ženského Ačka. A taky pro naše soupeře. Na Vinici se v kabinách dělají nové podlahy. Kdy vyjde další podcast? V pátek a jeho hosty jsou šéftrenér klubové akademie Ludvík Zajíc a šéftrenér regionální fotbalové akademie Ladislav Matras. A v pátek ráno najdete na webu také krátký rozhovor, ve kterém nám odpovídal Brazilec Kadů. Tak nám v sobotu dopoledne přijďte fandit.